Dobrý podvečer. Vítáme čtvrtku. V minulém týdnu jsme začali přednáškou pana docenta Jelena a dnes bych chtěl přivítat jménem a jménem katedry fyziky na další fyzikální čtvrtku. A dnes mezi náma vítám našeho tradičního přednášejícího pana profesora Petra Kulhánka u nás z katedry fyziky elektrotechnické fakulty, který si pro nás připravil přednášku na téma elektromagnetický vesmír a Dirkalanda magnetarum, Děkuju. Tak hezký večer. Já jsem si připravil, že řeknu hezký podvečer a Vráťa mi to vyfouk, řekl hezký podvečer, tak hezký večer přeji. A co se týče toho příštího týdne, tak to budou nejenom promítání dobových filmů, ale taky na dobové promítačce, takže někteří vědí, jak to vypadá ty celuloidové filmy, že to občas se přeškubne, chytne, takže to bude docela určitě zajímavý večer. To dnešní vyprávění se týká vlastně toho, na co dostávám velmi, velmi často dotazy. Až když si dneska dáte na webu do Google Electric Universe, tak vám vypadne zhruba 10 knížek na toto téma, které byly napsány. A když se do kterékoliv z těch knih zahledíte a přečtete si prvních 5 stránek, tak kdo je fyzik, tak to hned odloží ty knížky, protože jsou tam psány docela velké nesmysly. Ale nicméně elektromagnetická interakce ve vesmíru má své místo a podílí se na tvorbě vesmíru a je třeba uvést informace na pravou míru. Já jsem tady o elektřině a magnetismu přednášel mnohokrát, takže když se podíváme na osnovu té mé přednášky, tak některé z těch věcí určitě už jste slyšeli. Je to jenom takový konglomerát toho, co už bylo řečeno, ale v novém kabátě, nicméně ono opakování asi nikdy úplně neškodí. Pojďme začít tím prvním tématem, interakce a problém síly. Pro ty nedočkavé je to takhle krásně číslovaný první téma z 9, abyste věděli, do čeho jste přišli a jak dlouho to ještě bude. Když jsem to povídal nedávno při jedné příležitosti v Brně, tak u toho prvního slajdu jsem vydržel hodinu a oni se pak báli, že těch zbylých 8 bude trvat obdobně, ale já už to mám nacvičený z toho Brna, takže u toho prvního slajdu budu velice krátce. Dneska známe 4 interakce. Interakci elektromagnetickou, silnou, slabou, gravitační. A pojďme si je trošičku představit. Použil jsem slide z Klečkovy knížky Toulky vesmírem, proto je černobílý, ale to nic nemění na situaci. Ta první interakce silná je interakce krátkého dosahu. Dosah je zhruba 10^-15 metrů. Je to interakce, která drží pohromadě atomové jádro. A nejenom atomové jádro, v tom atomovém jádře jsou neutrony a protony. Neutrony a protony jsou složené částice z kvarků a silná interakce drží pohromadě i jednotlivé kvarky. Jestliže tedy získáváme energii, například štěpením těžkých jader, jak je tomu v našich atomových reaktorech, tak to je typický proces silné interakce. Samozřejmě také atomové výbuchy, atomový ledoborec a silná interakce dominantně se podílí na získávání energie hvězd v tom nitru. Tam probíhají fúzní reakce a ty fúzní reakce jsou většina z nich silnou interakcí. Interakce elektromagnetická je interakce, kterou asi všichni nejlépe známe, protože je to interakce, s kterou se setkáváme na každém kroku. To, že se nepropadnu pod dlahou, je elektromagnetická interakce. Mé elektrony se odpuzují z elektrony podlahy. To, že tady vidíte něco na plátně, to je elektromagnetické záření, elektromagnetická interakce.
To, že se tady nerozpadneme a držíme pokupě, drží pokupě naše atomy, naše molekuly, drží elektronový obal u atomových jader, to je elektromagnetická interakce. V podstatě většina toho, co je pro nás podstatné, je elektromagnetická interakce. Protože se o ní dneska budeme bavit celou přednášku, tak ji projdu jenom takhle proletím. Další interakce je slabá, to je interakce krátkého dosahu. Elektromagnetická interakce má nekonečný dosah v tom smyslu, že energie vlastně od zdroje ubývá jako 1 ku r na druhou a plocha, do které se šíří, roste jako r na druhou, 4πr na druhou. Ty dvě závislosti se akorát vyruší, takže elektromagnetická interakce je schopná deponovat energii na libovolné vzdálenosti. Slabá interakce má opět krátký dosah, ten dosah je 10⁻¹⁷ metru. Je to interakce, která je zodpovědná za celou řadu reakcí, z nichž široké veřejnosti je nejznámější radioaktivita, beta rozpad. Takže například radioaktivita, beta rozpad jsou zodpovědné za zahřívání nitra Země, čili to, že někde, když si zaplatíte exotickou dovolenou na Islandu, tak ty gejzíry, to je důsledek slabé interakce, protože ta zahřívá to nitro Země, to ohřeje tu vodu uvnitř, sopečná činnost a tak dál. Nicméně slabá interakce nejsou jenom takovéto rozpady. Když se podíváme do nitra Slunce, kde probíhají fúzní reakce, tak to sloučení dvou protonů, které začíná na počátku, to je také slabá interakce, která to vlastně přibržďuje. Silná interakce jsou až ty další reakce, když se to slučuje do větších celků. A pak je tady interakce gravitační, která je naprosto výjimečná, má nekonečný dosah, stejně jako elektřina a magnetismus, ale je výjimečná tím, že jako jediná interakce působí úplně na všechno. Ty ostatní interakce jsou výběrové. Elektromagnetická interakce působí na nabité částice například. Gravitační interakce působí absolutně na všechno, dokonce třeba i na elektromagnetické záření, či na jakákoliv tělesa, na jakékoliv fyzikální entity. A jakékoliv dva objekty se gravitační interakcí přitahují, důsledkem toho je, že když tady kráčím, tak neodletím do vesmíru a tak dále. Typické jsou pro gravitační interakce kulovité struktury. Jestliže něco drží gravitačně, jako třeba hvězda, tak je to kulová struktura. I planeta, její tvar je formovaný gravitací, i když drží pohromadě elektromagnetickými silami. A vůbec z historie interakcí je trošičku problém ten pojem síly, protože my pojem síly používáme od dob Newtonových, od 17. století a ten pojem síly je velice obtížně definovatelný. Já jsem se na fyzikálních čtvrcích o tom několikrát zmiňoval, tak to prolétnu jenom velmi rychle. Kdybychom řekli, že síla je hmotnost krát zrychlení, což můžeme takto zadefinovat, tak musím říct, co to je zrychlení, změna rychlosti s časem, pak musím říct, co to je rychlost, změna dráhy s časem, pak musím říct, co to je dráha, odsuť pocuť, ale to nejde říct odsuť pocuť, musím říct, v jaké souřadnicové soustavě to budu měřit, že jo? Či v inerciální souřadnicové soustavě. A co to je inerciální soustava? Soustava, kde na volná tělesa, kde se volná tělesa pohybují rovnoměrně přímočaře, platí tedy zákon setrvačnosti, no ale volná tělesa jsou tělesa, na které nepůsobí síla a jsme zpátky u toho pojmu. Takže každá definice síly končí kruhem a mnoho století se lidé pokoušeli s tím vyrovnat. Síla je v newtonovské fyzice chápána jako matematický předpis, který nám umožňuje počítat trajektorie těles, to je všechno v pořádku, ale definovat ji pořádně nelze. No a přišlo století 20., které ten problém vyřešilo šmahem v roce 1915. Bylo to v září, Albert Einstein před Pruskou akademií věd přednesl svoji novou revoluční teorii, která se nazývá obecná relativita, už je tomu 102 let. A tady pojem síly se nahrazuje zakřivením času a prostoru. Každé těleso pokřivuje svět kolem sebe, a tělesa se pohybují nejrovněji, jak umí v tomto pokřiveném světě. Takže v obecné relativitě naše Země obíhá kolem Slunce, nikoliv proto, že by na ní působila gravitační síla, to stejně nevíme, co to je,
ale protože slunce takto pokřivilo prostor a čas kolem sebe, že pro tu zemi je to nejrovnější možná dráha. Je to jiný názor, který ale není ekvivalentní newtonovské fyzice, protože nám přináší celou řadu nových jevů. Nových jevů, které byly detekovány, ať jsou to černé díry, ať jsou to gravitační vlny, nebo ať jsou to strhávání časoprostoru rotujícím tělesem, nebo pouhé zakřivení prostoru, zakřivení času, to všechno dokážeme dneska velmi dobře měřit a obecné relativitě velmi dobře věříme a je to velice úspěšná teorie, je to jedno ze dvou nejúspěšnějších teorií, které lidstvo vytvořilo a která velmi dobře souhlasí s experimentem. Takže obecná relativita nám vyřešila problém síly v teorii gravitace. Místo gravitace používá pokřivený svět. Jenže tady máme další tři interakce. Na počátku 20. století se začala rozvíjet kvantová mechanika. Zprvu to byly takové spíše problémy světa klasické fyziky, který nedokázal vysvětlit ani záření těles, nedokázal vysvětlit fotoelektrický jev a tak dále. Ta rodící se kvantová mechanika, to bylo celých dlouhých čtvrt století. Od roku 1900, kdy Planck zavedl Planckovu konstantu a řešil pomocí kvantování energie problém záření černého tělesa. Až do roku 1925, kdy se objevila první verze kvantové mechaniky a záhy druhá, takže čtvrt století nic a pak jsme najednou měli dvě kvantové mechaniky, kvantovou mechaniku Schrödingerovu postavenou na vlnových funkcích a kvantovou mechaniku Heisenbergovu postavenou na maticovém počtu. Pak přišel rok 1928, kdy Paul Adrien Maurice Dirac ukázal, že oba přístupy jsou ekvivalentní a že za všechno může nekomutující svět a že Schrödinger použil jako ty nekomutující objekty funkce a ty operace jsou derivace a podobné věci, které nekomutují. A Heisenberg použil matice, kde také AB není BA. Oba to řešili po svém, ale výsledek byl stejný. Paul Adrien Maurice Dirac pokračoval dál. Uvědomil si, že dosavadní kvantová teorie není relativistická. A vytvořil v roce 1928 relativistickou variantu kvantové mechaniky. Říká se tomu Diracova rovnice. A další pokračovali s obecněním té Dirakové rovnice na pojem elektromagnetického pole. Ta Dirakova rovnice byla původně rovnicí pro elektron, ale elektron kolem sebe vleče elektromagnetické pole. No a ve 30. letech 20. století se najednou objevila kvantová teorie elektromagnetického pole a v ní zase pojem síly neexistoval. V kvantové teorii elektromagnetického pole místo síly jsou polní částice. Jeden elektron a druhý elektron interagují proto, že si vymění foton. Foton je polní částice elektromagnetické interakce, ale není to ten foton, který nám tady osvěcuje plátno. Ten foton, který svítí na plátno, ten může skončit na tom plátně nebo na registračním přístroji nějakém. Ale toto jsou fotony, které vyletí z jednoho elektronu, vletí do druhého a nikdy nemohou skončit v žádném registračním přístroji. Jsou to polní neboli virtuální částice, mezilehlé částice, které pro něž platí jiné zákony než pro ty částice běžné. U běžných částic bychom tak asi požadovali, aby platil zákon zachování energie, zákon zachování hybnosti. Tady to není třeba. My nejsme schopni ověřit, jestli ta částice zachovává energii nebo hybnost. Pro nás musí platit pouze to, že součet energií a hybností toho, co vlétá do interakčního prostoru a toho, co vylétá, se nesmí změnit. Ta celková bilance se nesmí změnit. Co se děje uvnitř, to nikdo neví. A tenhle ten názor, že tedy interakce je dělaná polními částicemi, se postupně rozšířil z elektřiny a magnetismu ve 40. a 50. letech na silnou interakci a slabou interakci. A najednou tedy už nemáme ve fyzice sílu, ale máme fyziku schizofrení. Jednu interakci gravitační popisuje pomocí pokřiveného světa, pomocí obecné relativity, a tři další interakce, elektromagnetickou, silnou a slabou, popisuje pomocí polních částic. To je stav, který nemůže být na věky. Je to stav, se kterým jsme
se potýkáme a který jsme zdědili od našich předchůdců. A jednou bude muset přijít doba, kdy budeme mít jednotný pohled na všechny čtyři interakce. Zatím tomu tak není. Gravitace je popisována pokřiveným světem Alberta Einsteina a ostatní tři interakce, elektromagnetická, silná a slabá, jsou popisovány kvantovou teorií pole, polními částicemi. Když jsme u kvantové teorie, a já pořád hovořím o částicích, tak to je docela značný problém. Ale říká to každý, protože my jsme zvyklí, že máme nějakou kuličku, která někam letí. Ale ve světě malých rozměrů tomu tak není. V mikrosvětě ty objekty nejsou kuličky, ty objekty jsou nelokální. Elektron v atomárním obalu není na jednom místě, ten je současně na všech místech toho obalu. Elektron může projít jednou štěrbinou, druhou štěrbinou a je to pořád jeden a ten týž elektron, dvěma místy naráz. Foton to samé, jestliže dám polopropustné zrcadlo do cesty fotonu, tak foton poletí jednou cestou, jedním ramenem interferometru a druhou cestou, druhým ramenem interferometru. A je to pořád jeden jediný foton, který je na dvou místech současně. Tohle to nejde v makrosvětě. V makrosvětě nemůžete být tady na přednášce a současně doma na televizi a ještě se dívat někde na fotbal. To je vyloučené. Ale ve světě malých rozměrů to je možné. A ty částice, jak jsou nelokální, tak se chovají někdy jako částice, někdy jako vlnění. Takže tenhle ten obrázek, kdybych chtěl napsat nebo nakreslit nějak realističtěji, tak takovýhle chaos je asi bližší realitě. Jedna částice, ale ona to není částice, to je nějaký klubíčko vlnění, nějaký chaos. Prostě jeden objekt mikrosvěta interaguje s jiným objektem mikrosvěta. A mezi tím, co si pendluje. Můžeme tomu říkat částice, můžeme tomu říkat pole, je to něco mezi tím. Náš mozek proto nemá žádné pojmenování, nemá s tím zkušenost, nic. Musíme si zvykat na to, že naše zkušenosti vznikaly v makrosvětě, že naše zkušenosti jsou naprosto nulové se světem elementárních částic a ta elementární částice se někdy chová tak, jindy onak. Já už jsem mockrát připodobňoval elementární částici demonstrujícímu davu. Teďko před volbama je to, myslím, velice na místě tohleto přirovnání. Představte si dav, který demonstruje nespokojený a vy se na něj díváte z dálky. No tak vidíte, že se tam něco vlní, to je ten objekt mikrosvěta. A chová se to trošku jako vlnění, že jo. Tam někdo vomdlí, protože je tam dusno, že jo. A teďko ty ostatní, je, tam se bude šířit vlna, vy uvidíte krásnou takovou vlnu, která se tam udělá. No a pak místo toho vomdlýho tam začne někdo vykřikovat protistátní hesla a oni se kolem něj zhluknou a vy z té dálky uvidíte nějaký klubíčko, který z toho vyrostlo. A takhle přesně vypadá ten objekt mikrosvěta. Někdy se chová jako klubíčko, někdy je to rozprostřený objekt vlnící se a pak už se nebudete divit, že ten elektron projde dvěma místy naráz, že jo? Když ten vlnící se dav bude mít někde dva východy z toho, kde se vlní, tak projde oběma těmi východy, že jo? Část půjde tím, část půjde tím a je to pořád ten vlnící se dav. Takže takhle musíme nějak poopravit naše názory na mikrosvět a nemůžeme říkat jedna částice, druhá částice a mezi tím něco pendluje. Jsou to objekty mikrosvěta, které mají jak vlnovou, tak částicovou povahu. Tak tohle je jedno umělecké stvárnění. Jiné umělecké stvárnění je tady. Jeden objekt mikrosvěta, druhý objekt mikrosvěta a posílají si tu polní částici, v tomto případě foton, a je to elektromagnetická interakce. A jak jsem říkal, toto není finální stav, protože tři z interakcí popisujeme tímto mechanismem, polní částicí, a jednu z interakcí pokřiveným světem. A všichni věříme, pevně věříme, že jednou přijde doba, kdy si budou pinkat ten svůj kvantový ping-pong na tom pokřiveném světě Alberta Einsteina a budeme mít jednu jedinou teorii pro všechny čtyři interakce. Ten čas ale v tuto chvíli ještě nenadešel. Pojďme se nyní zabývat tématem naší přednášky elektromagnetickou interakcí ve vesmíru, elektromagnetickým vesmírem. Tady je několik ukázek, jak funguje elektřina magnetismus u vesmírných objektů. Začneme tím obrázkem vlevo nahoře. To jsou prachová zrnka. Každé to prachové zrnko může mít rozměr mikrometru. A tato prachová zrnka na sobě ulpívají a tvoří takovýto divný struktury. Takhle vznikají zárodky planet. Takhle přesně.
Většinou si lidé myslejí planeta, to drží pohromadě gravitační silu, má to kulový tvar. Ale to není pravda. Gravitace udělá kulový tvar té planety, a když si z té planety vezmete nějaký kámen, něco to drží elektromagneticky, to nedrží gravitací pohromadě. A i planety, když vznikaly, tak vznikaly z nějaké plynoprachné mlhoviny. A ten prach v té mlhovině na sobě ulpívá elektrostatickou silou. Teprve, až to budou obrovský balovany, planetezimály, tak se zapojí gravitace do toho formování planet. Ale na počátku je to jen elektrostatická síla a elektrostatické vlastně slepování těch jednotlivých prachových zrníček. Můžete si to vyzkoušet doma, že jo? Nebo jste si to mockrát už vyzkoušeli, když neuklízíte. A i když uklízíte, tak vy vysajete koberec, že jo, všechno, a na ty rohy člověk zapomene. A za tři dny se tam podíváte, říkáte si, pro boha, co to je, teď já tady furt uklízím a v tom rohu je takový divnej chuchvalec, takový chrchel, který drží pohromadě, tak to seberete, zahodíte a za tři dny to tam znova, že jo. To je prostě ten prach, který na sobě ulpívá elektrostatickou silou a kdybyste si počkali milion roků, tak tam budete mít zárodky planet a neuklízeli jste. Další obrázek je kometární jádro. Řeknete si, co je na tom divného. Ano, kometární jádro má velmi slabou gravitační sílu, ale to je vlastně šutr. Velikosti možná 5, možná 8 kilometrů, víc ne. A ta kometární jádra jsou velmi, velmi malá. A samozřejmě to, že drží pohromadě, to je elektromagnetická síla, která váže jednotlivé části dohromady. To kometární jádro drží stejně, jako vám drží pohromadě nějaký kámen větší. A když se to kometární jádro dostane do blízkosti Slunce, tak se z něj odpařují jednotlivé atomy, často se ionizují a tady vyvěrají tyhle ty vlastně částice a vytvářejí komu, což je takové okolí asi do 1000 kilometrů kolem toho jádra, a potom kometární ohon, ten může být dlouhý až 1 000 000 kilometrů. Ale to taky není gravitační síla. Dokonce, když ta kometa je blízko u Slunce, tak Slunce vyzařuje elektromagnetické záření a to elektromagnetické záření svým tlakem odfukuje ty částice kometárního ohonu a vytvoří vlastně tvar toho kometárního ohonu. Bez toho tlaku slunečního záření by to takhle nevypadalo, ten ohon. Tlak slunečního záření neformuje jenom ohony komet, ale formuje třeba nebo pomůže pohánět sluneční plachetnici. V roce 2010 se konal první úspěšný experiment, kdy Japonci rozvinuli udružice plachty 20 na 20 metrů, nastavili je slunečnímu záření a to sluneční záření tlakem pohánilo tu plachetnici. Dokonce s tím krásně manévrovali a domanévrovali až k Venuši, takže je to krásný pohon, který se dá použít. A tady vidíme najednou, že tam není žádná gravitace. Elektromagnetické záření pohání tu sondu, tlačí na tu plachtu a pouští ji tam, kam si přejeme. Samozřejmě taková plachetnice nebude fungovat někde u Neptunu nebo u Uranu, tam už to elektromagnetické záření má velice slabý tlak. Ale pro přelety ve vnitřních částech sluneční soustavy je to docela dobrá záležitost. Či kometární jádro, to je dominantně záležitost elektromagnetické interakce. Tady potom máme dva výtrysky, pravděpodobně asi u černé díry, ale mohla by to být taky neutronová hvězda v menším. Co tady vidíme? Uvnitř je nějaký kompaktní objekt. Může to být neutronová hvězda, může to být černá díra. Kolem toho kompaktního objektu obíhá plyn a prach. Ten plyn a prach se zahřívá vnitřním třením a je zahřátý na takovou teplotu, že některé elektrony se neudrží v atomárních obalech. Stane se z toho plazma. Jo, jsou tam ionty kladně nabité, záporně nabité elektrony a to všechno obíhá kolem toho objektu, ale pohybující se nabité částice generují silná magnetická pole. Takže tady vznikají silná magnetická pole a ta magnetická pole vytvoří, co si čemu říkáme magnetická trubice. To je tady to, co je nakreslený modře. A do té magnetické trubice jsou vtahovány částice z toho akrečního disku.
Tomu disku se říká akreční disk, je to plazmatický disk, horký disk, který září až v rentgenovém oboru. No a ty částice jsou vsávány do té magnetické trubice a ta magnetická trubice je stlačuje a vystřeluje ven relativistickými rychlostmi. To je čistě elektromagnetická záležitost. Magnetická trubice stlačuje částice, vyhřezávají ven. Pokud si chcete představit, jak magnetická trubice urychluje částice a stlačuje je a dostává ven, tak se přijďte podívat někdy ke mně domů po ránu, když stanou děti a čistí si zuby. Jo. No, vezmou tu pastu, která tam je, a ne jako normální člověk, aby takhle od konce zmačkli. A takhle v prostředku to chytnou a stisknou. Jo. A z toho vystříkne ta zubní pasta. No, nebudu dál vyprávět, každý to asi zná. Ale to je přesně to samé, jenom místo toho, aby to stlačovali děti, tak to stlačuje magnetický pole. A vystříknou ty částice místo zubní pasty urychlené na vysoké energie a relativistické rychlosti. Pardon, to jsem nechtěl. Takže zase ukázka elektromagnetické interakce. Toto je nějaká mlhovina, v té mlhovině je hvězda. Ta hvězda asi z té mlhoviny mohla vzniknout. A taková hvězda elektromagneticky září a to elektromagnetické záření odfukuje látku té mlhoviny kolem té vzniknuvší hvězdy. A vzniká tady bublina. Opět elektromagnetický proces. Ta bublina je vytvořena elektromagnetickým zářením, které odfukuje ten plyn a prach. A tady je poslední ukázka. Toto je mlhovina v závěrečných fázích vývoje hvězd. Když hvězda končí svoji životní kariéru, tak odhazuje takovýhle krásný mlhoviny kolem sebe. Naše slunce to čeká také, ale až za 7 miliard roků, kdy naše slunce se stane nejprve červeným obrem, pak odhodí ty vnější obálky, obnaží se to jádro, to bude bílý trpaslík a kolem vznikne krásná planetární mlhovina, ale bohužel už tady nebude nikdo, kdo by ji pozoroval, že jo? Protože za 7 miliard roků ty podmínky tady budou úplně jiné. Jednak za miliardu roků slunce stále zvyšuje svůj výkon, už bude výkon slunce takový, že na Zemi nebude jediná molekula vody, takže tady bude vyprahlá pustina neslučitelná se životem. A jednak za dalších asi 6 miliard roků to slunce se nafoukne a Země se stane jeho součástí, takže to už tady nebude ani Země, až tady bude takováhle krásná mlhovina. No a tyhle ty mlhoviny, některé z nich mají bipolární charakter, dva takové laloky. Zhruba u poloviny z nich je to způsobeno tím, že uvnitř není jediná hvězda, ale dvojhvězda. Tím, jak ty dvě hvězdy kolem sebe obíhají, tak vytvoří nesymetrickou situaci a vytváří se takovéto laloky. Ale to není případ tohoto obrázku. Tady je jedna jediná hvězda, která má relativně silné magnetické pole, dipolové pole. A to dipolové pole, které vybíhá z té hvězdy, vlastně formuje tvar té mlhoviny. Či my tady vidíme vlastně siločáry magnetického dipolu. Pardon. Takže je to záležitost několika příkladů, kde vidíte, že ta elektromagnetická síla ve vesmíru má co dělat. A dlužno říci, že se liší rovnovážné konfigurace v gravitaci a v elektřině a magnetismu. V gravitaci ty rovnovážné konfigurace jsou z 90% kulové a v elektřině a magnetismu jsou to lineární útvary a stěny. Takže když ve vesmíru napozorujete nějaké stěny či vlákna, je to většinou formováno elektromagnetickou interakcí a pokud tam vidíte kulovité struktury, jako jsou hvězdy třeba, tak ty jsou drženy pohromadě interakcí gravitační. Elektromagnetická interakce má ve vesmíru své místo a mnohé věci formuje. Pokud půjdeme v historii vesmíru do těch počátků, kdy na začátku ten vesmír byl nesmírně horký a hustý, no tak v tomto období to dominantně byl plazmový vesmír. A tady bych řekl, že ty elektromagnetické jevy dokonce dominovaly nad gravitačními jevy, protože horká a hustá látka, ty elektromagnetické síly jsou podstatně intenzivnější než gravitační síly. A pokud bychom šli úplnému počátku, kdy ty částice byly tak blízko u sebe, že to bylo méně než 10 na minus 15 či 10 na minus 17 metrů, tak tady už se projevovaly i interakce silná a slabá.
Takže určitě není možné posuzovat vesmír pouze pomocí gravitační interakce. Velkou chybou je udělat v té gravitaci limitu k nějakému počátku a říct, na začátku tam byl okamžik nula, kde byl vesmír nekonečně hustý, nekonečně teplý. Tak to není, to nám zakáží kvantové zákony. Že na začátku byl ten vesmír horký a hustý a fungovaly tady všechny čtyři interakce nějakým způsobem a rozhodně nemůžeme ten počátek popsat pouze pomocí gravitační interakce. To je vyloučené. Tu roli elektromagnetických sil ve vesmíru vlastně poprvé historicky prosazoval Christian Birkeland. Christian Birkeland je norský vědec, který se stal velice slavným. Dneska je na 200-korunové norské bankovce vyobrazený. A on vymýšlel, jak vlastně fungují polární záře. Do nástupu Birkelanda ty severské národy si mysleli, že polární záře jsou plápolající duše mrtvých. To byl evidentně neudržitelná vědecká hypotéza. A Birkeland přišel s tím, že vlastně ze slunce k nám proudí tok elektronů, ty elektrony se nějakým způsobem dostávají do polárních oblastí a v těch polárních oblastech excitují atmosféru a polární záře je vlastně svit té excitované atmosféry. Konkrétně dneska víme, že je to excitovaný kyslík dominantně a excitovaný dusík. No a tenhle ten názor bohužel s ním nepochodil. Na několika univerzitách se snažil přesvědčit, že tedy polární záře vznikají tímto mechanismem, že jsou to vlastně elektrony ze slunečního větru, které excitují zemskou atmosféru ve velkých výškách. On spodní okraj těch polárních září je nějakých 70 km nad zemí, horní až tak 1000 km nad zemí. No a v těchto výškách ta excitovaná atmosféra svítí. No a protože Birkeland byl muž činu, tak se snažil své okolí přesvědčit experimentem a vytvořil takovou malou napodobeninu Země, říká se tomu Terela, od Terra Země. Ta jeho Terela měla na průměr nějakých 20 cm. Dovnitř do té Terely vsunul elektromagnet, který simuloval magnetické pole Země. Celou tu Terelu dal do vakuové komory, aby simuloval podmínky od těch 70 km výšky do těch 1000 km výšky, kde je nižší tlak, a použil elektronové dělo, kterým na tu Terelu střílel elektrony. A opravdu se mi podařila neuvěřitelná věc, ty elektrony se dostaly do těch polárních oblastí toho magnetu, toho elektromagnetu a vytvořily tam kroužky polárních září, aurorální ovál. Není to úplně to samé, jako ty polární záře u nás. Jenomže i přes to, co udělal, mu stejně nikdo neuvěřil. On pak ty Terely postupně vyrobil tři, stále lepší a lepší. Nejsem si úplně jistý, jestli byly tři nebo čtyři. Dneska se dochovala jedna jediná rozbitá, která je v Oslu v depozitáři a není funkční už bohužel, ale v Tremse je univerzita, kde se studenti této univerzity rozhodli, že zrekonstruují tu Birkelandovu Terelu. V Oslu si okopírovali všechno kolem toho, jak vypadala ta původní, a postavili duplikát, který vystavili v univerzitním muzeu v Tremse. Takže když si najdete webové stránky tohoto univerzitního muzea, tak tam je základní slogan Navštivte naše muzeum, v něm uvidíte polární záře za každého počasí. Protože to ukazují na té Birkelandově Terele, na té kopii té Terely. A my, když jsme tam byli v roce 2012, tak jsme zjistili, že do toho muzea je docela hodně, hodně drahý vstup. A že tam mají výrazný slevy pro nějaký rodiny s dětma, tak my jsme tam licitovali, kdo bude tatínek, kdo bude maminka. Združovali jsme se do takových skupin a kdo bude hrát dítě. A pak jsme tam přišli k té kase. Ještě jsme v tom neměli jasno, takže pořád jsme jako já nechci být maminka, když to byl chlap, že jo. A on nás tak na nás koukal, ten Nor, a pak promluvil plynulou slovenštinou a říkal, víte se, já vám tu slevu nějak vymyslím. Takže to byl slovenský student, který tam studoval a dostali jsme nejenom obrovskou slevu, ale ještě navíc zaměstnanecký kafe zdarma, takže to se vyplatilo.
a ukázal nám mnohé jiné věci než tu Terelu Birkelandovu. Takže to je Christian Birkeland, který jako první vlastně pochopil, jak vznikají polární záře. Nikdo mu moc nevěřil a poslední jeho pokus o to přesvědčit vědeckou veřejnost, že toto je mechanismus polárních září, učinil v roce 1917 v Japonsku na konferenci. Dopadlo to stejným fiaskem, že mu nikdo neuvěřil a spáchal sebevraždu v roce 1917. Bohužel a po mnoha desítkách let, kdy se ukázalo, že ta jeho teorie je správná, tak dnes je oslavován jako jeden z nejvýznamnějších norských vědců vůbec. Christian Birkeland měl doktorského studenta. Nebyl jím nikdo jiný než Hans Alfvén. Hans Alfvén je Švéd, je to nositel Nobelovy ceny za magnetohydrodynamiku, což je popis plazmatu jako tekutiny. Je to autor konceptu zamrzlých magnetických polí, který se ukázal být velice plodným. A sám Hans Alfvén byl fascinující fyzik, který se snažil přijít mnoha věcem na kloub a samozřejmě prosazoval tu Birkelandovu teorii seč mohl. A Hans Alfvén se dožil toho, kdy v roce 1973 bylo ověřeno přímo z družic, že ta Birkelandova teorie je správná. Takže Hans Alfvén, pokračovatel myšlenek Christiana Birkelanda, a dosti často se v knížkách píše, že Hans Alfvén byl kontroverzní fyzik. Mně se ta formulace nelíbí, protože Hans Alfvén byl prostě fyzik, který dělal svou práci. A práce fyzika není kopírovat myšlenky cizích, aby se zalíbil mocným a měl čárky, ale práci fyzika je vymýšlet prostě, jak funguje svět. A tohle, když dělá skutečný fyzik, tak 90% toho, co vymyslel, prostě nebude pravdivých, protože on vymýšlí to, jak by to mohlo fungovat. Něco tak je, něco tak není. Prostě to je normální přirozená záležitost. Takže nelze říkat o Hansi Alfvénovi, že byl kontroverzní fyzik tím, že vymýšlel různé teorie, jak by mohl fungovat svět, ale lze říct, že to byl velmi plodný fyzik, který vymyslel spoustu věcí a některé z nich se ukázaly být správné. On třeba se mu nelíbilo, že v našem vesmíru všichni pozorujeme samou hmotu. Kde je antihmota? Proč tady není? Dodnes to nevíme. No a Hans Alfvén předpokládal, že teda ta oblast vesmíru, ve které žijeme, je z hmoty a někde jinde bude oblast z antihmoty, kde tam budou antigalaxie a tak dál, antisvěty. A dokonce šel tak daleko, že uvažoval, že na té styčné ploše, že by mělo docházet k anihilaci, že jo. Ale my máme zakořeněno z sci-fi, že anihilace to je exploze. Potká se kulička z hmoty, antihmoty, udělá to boom, že jo. No Hans Alfvén prokázal teoreticky, že to tak není. Že na styčné ploše bude opravdu probíhat anihilace, anihilační procesy. Ale produktem anihilačních procesů je elektromagnetické záření. Elektrony, pozitrony anihilují na fotony. A elektromagnetické záření už víme, že působí tlakem na okolní látku, dokáže odfouknout bublinu kolem hvězdy, dokáže formovat kometární ohon, dokáže plachetnici sluneční pohybovat s ní. A tenhle ten tlak záření dokáže oddělit tu oblast hmoty a antihmoty. Takže žádná objemová exploze se nekoná. Pouze plošná anihilace, velice pomalá plošná anihilace a produkty té anihilace, elektromagnetické záření, oddělují oblast té hmoty a antihmoty. No a Hans Alfvén říkal, no tak takhle by to mohlo fungovat a jestliže ve vesmíru uvidíme nějaké stěny, které svítí na 511 kiloelektronvoltech, což je přesně energie anihilace elektronů z pozitrony, no tak je to jasné. No. Bohužel takové stěny nikdo nikdy nenašel. A těch 511 kiloelektronvoltů vidíme třeba v blízkosti černých děr v jádrech galaxií. Ano, tam jsou takové energie, že tam vznikají elektronové pozitronové páry a zase zanikají a udělají tu anihilační čáru. Tam jsou. Ale ta jeho myšlenka, že svět je rovnoprávný z hmoty a antihmoty, se neukázala správnou. Ale mnoho jiných myšlenek, které měl, správné byly. Hans Alfvén měl zase doktorského studenta a byl jim Antony Perat, což je Američan, je to jediný žijící z té trojice.
A Antony Perat vlastně pokračoval v těch myšlenkách Birkelanda a Alféna. Byl zaměstnán na mnoha univerzitách a nejdelší perioda jeho vědecké kariéry byla v Los Alamos, kde vedl výpočetní středisko a napsal nádhernou knížku o plazmovém vesmíru, kde skutečně ukazuje realisticky, co může elektromagnetická interakce, za které jevy ve vesmíru může elektromagnetická interakce, za které jevy může interakce gravitační. Vřele doporučuji Physics of the Plasma Universe, nádherná kniha a fyzikálně naprosto korektní, tomu nelze nic vytknout. A troufám si také říci, že to je poslední kniha, která má v názvu Plasma Universe. Když si vezmete ty knížky Electric Universe nebo Electromagnetic Universe, tak tam ti lidé podlehli iluzi, že za všechno může elektřina a magnetismus, a elektřina a magnetismus snad dokonce může i zahroucení černé díry. Jo, to nelze takhle nekriticky přebírat a myslím, že toto je poslední publikace, která opravdu seriózně, fyzikálně, na základě měření, na základě experimentů ukazuje, které jevy jsou ve vesmíru elektromagnetické a které jevy jsou gravitační. Mimochodem, Antony Perat byl jedním ze spoluautorů otevřeného dopisu fyzikální nebo vědecké komunitě, který vznikl v roce 2004 a který byl velmi, bych řekl, agresivní a nabádal fyziky, že nemohou posuzovat vznik vesmíru pomocí gravitační interakce, že to je naprosto vyloučená záležitost. Že zejména v oblasti kolem Velkého třesku musí uvažovat i interakci elektromagnetickou silnou a slabou. A v tomto samozřejmě měli pravdu autoři tohoto dopisu a dneska už to nikdo nespochybňuje. Dneska víme, že ten počátek to byly kvantové procesy a že elektřina a magnetismus tam měla velice důležitou roli a ta gravitace byla spíše v pozadí. Takže Antony Perat. Na dalším slajdu máme magnetická pole ve vesmíru typická. Já jsem dalek toho, abych tady tuto tabulku četl. Jo. To bychom ztráceli čas. Spíš se podívejte, že vlastně ve vesmíru všechny objekty mají nějaké magnetické pole. Jo. Ať jsou to galaxie, ať jsou to hvězdy v různých podobách, ať jsou to mlhoviny. Všude najdeme nějaké magnetické pole. A já bych se teď zmínil o některých z těchto objektů. Magnetické pole můžeme měřit ve sluneční soustavě přímo nějakou cívčičkou, která je vytrčená ze sondy, to jsou magnetometry. Magnetické pole můžeme měřit tím, že v magnetickém poli se stáčí rovina polarizovaného světla, tomu se říká Faradayova rotace, a můžeme určovat zhruba magnetické pole. Můžeme ho určovat z rozštěpení spektrálních čar, Zeemanův jev, i z dalších věcí. Tak když začneme tady u nás na Zemi, tak takovým nejprvnějším projevem magnetických nebo elektromagnetických sil jsou blesky. Blesky jsou výboje, které fungují v kulovém kondenzátoru. Ten kulový kondenzátor jako jednu elektrodu má povrch Země, ten povrch Země je záporně nabitý, a druhá elektroda je spodní hranice ionosféry, to je ve výšce 80 km, a tady ta elektroda je kladně nabitá. A v této kulové struktuře se všechno odehrává. Když se objeví bouřkový oblak, tak je to totéž, co elektrikáři znají, když se objeví v kulovém kondenzátoru nečistota. Když se tam objeví nečistota, indukují se náboje a výsledkem je, že pod tím bouřkovým oblakem je malá oblast kladného náboje a nad tím bouřkovým oblakem je malá oblast záporného náboje. To není normální. Normální je, že povrch Země je záporný, dolní vrstva ionosféry kladná. A jak tenhle ten bouřkový oblak putuje díky třeba větru, no tak s ním putuje i ta oblast kladného náboje, která je pod ním, a ta oblast záporného náboje, která je nad ním. Jo? Čili ta nečistota, ten oblak, si sebou nese vlastně opačný náboj indukovaný v
oblastech nad a pod tím bouřkovým oblakem. Ty nejběžnější blesky, které můžeme mít, jsou blesky mezi spodní částí bouřkového oblaku a zemí. Tyhle ty blesky mají vodivý kanál, v němž teče elektrický proud kolem 30 kA a rozžhaví tu látku na plazma, které má teplotu asi 30 000 kelvinů. To není málo. Povrch slunce je 6 000 stupňů Celsia. U těch tisíců už jedno, jestli jsou to stupně Celsia nebo kelviny, tam ten posun je minimální. Čili blesk 30 000 stupňů kelvina, povrch slunce 6 000, to je pětkrát víc než povrch slunce. Čili v blesku je teplota pětinásobně vyšší než na povrchu slunce. Tlak, který to magnetické pole, které obklopí ten proudový kanál, udělá, je asi pětinásobek atmosférického tlaku. Když se potom to magnetické pole uvolní, tak ten pětinásobek atmosférického tlaku udělá tu ránu, ten hrom. To je to, co slyšíme jako hrom. No ale to nejsou jediné blesky. Pak můžou být blesky třeba tady z té horní části, z té Kladný. Ten blesk takhle může jít do boku a vybít se do té záporné části povrchu země. Když tady bude někdo zevlovat a tady mu takhle udeří blesk 3-4 kilometry od toho bouřkového oblaku, tak to je to, čemu říká blesk z čistého nebe. Nad ním žádná bouřka není, ten bouřkový oblak je úplně jinde a on se diví, tady udeřil blesk. No a pak jsou blesky, které míří z horní části bouřkového oblaku směrem do ionosféry. To jsou nejčastěji modré výtrysky, ale jejich více typů, jsou to taky obří výtrysky a takové nedodělané modré výtrysky. A dále takové visící výboje z té dolní části ionosféry, z těch 80 km směrem dolů. Červené přízraky se tomu třeba říká. A ono jsou to takové jako opravdu přízraky, takové visící postavičky, hlavička, tělíčko. To elfové, prosím vás, to nesouvisí s těma elfama, co známe z filmů a literatury, Tolkien. To jsou extra low frequency zkrátka, jo. Jsou to nízký frekvence, extra low frequency elfové. Tak pár parametrů blesku, já jsem tady víceméně říkal, důležitý je proud, který tam teče 30 kA, důležitá je asi teplota 30 000 kelvinů zhruba, důležitý je pětinásobek atmosférického tlaku. Pojďme se podívat na jeden blesk z čistého nebe. Jo, tady je bouřkový oblak, až tady někde udeřilo. Čili takhle vypadá blesk z čistého nebe, kdy... To se opakuje, to ne, že by tam pořád blízkal. To je ve smyčce, abyste si nemysleli, že tam blízká pořád. Tak tohle to jsou červené přízraky. Červené přízraky jsou strašně zvláštní. Nikdy nevznikají o samotě, vždycky jich je větší množství ve skupinách a vždycky vznikají poté, co udeří z bouřkového oblaku normální blesk, ten běžný blesk mezi tou spodní hranou a spodkem, ale je to blesk opačné polarity, těch je menší množství, tak zhruba jeden ze 100 nebo z 200 blesků má opačnou polaritu a pak se vynoří takovýhle krásný červený přízraky a původně nebylo jasné, zda ta červená barva je realistická, dneska víme, že je reálná, že to je barva, která souvisí s přechody molekulárního dusíku. Mimochodem, spousta lidí má za koníčka sbírat známky, že jo? A spousta lidí má za koníčka fotografovat bouřky. A když fotografují bouřky, ty normální blesky, tak to může být dost nebezpečná záležitost. Oni vidějí bouřku, jedou pod ní, aby si nafotografovali blesky, ti odvážnější sednou do nějakého motorového letadla, takový ty malinký ultralighty a prolétají tím bouřkovým oblakem. Jo. To je činnost, která není úplně zdravá. A pak je tady skupina fandů, který fotografují tyhle ty nadoblačné blesky.
A ty jsou v pohodě, že jo? Ty, aby něco viděli, tak nesmějí být pod tou bouškou, to by to měli zakrytý tím bouškovým oblakem, tak ty naopak musí jet od té boušky pryč a fotografovat to ze vzdálenosti, aby to šikmo viděli. Takže to je bezpečný koníček. Takže kdyby vás někdy napadlo fotografovat blesky, tak fotografujte ty nadoblačné blesky. Je to podstatně jednodušší činnost. Prosím. U nás to dělá třeba Martin Popek a chrlí tak 2-3 obrázky měsíčně, no. Takže docela jako často je to. Jako koníček je to opravdu asi výborný. Tak tohle je na nádherný kýčovitý obrázek, který byl pořízen 10. srpna 2015 z Mezinárodní kosmické stanice a tady máte opravdu všechno. Svítící Dallas, svítící měsíc, dolní vrstvu ionosféry, bouškový oblak a červené přízraky. Takhle to vypadá z Mezinárodní kosmické stanice. Tohle to jsou záběry modrých výtrysků zase z Mezinárodní kosmické stanice při přeletu nad Indií, kdy tam zuřila bouře. A vidíte, v jednom okamžiku, zase je to ve smyčce, se tady vytvoří ten modrý výtrysk směrem nahoru. A ty modré výtrysky se chovají úplně jinak než červené přízraky. Jednak jsou teda z horních vrstev bouškových oblaků směrem vzhůru a jednak nesouvisí nějak s těmi blesky, které jsou pod tím. A jsou osamocení. Nikdy se nestane, že by to byla skupina třeba 10 modrých výtrysků, vždycky jenom jeden. Takže ty mechanismy jsou asi trošičku jiný a není úplně tyhle ty věci prozkoumaný, ale v posledních 10 let se to stává nesmírně moderní a brzy asi ty mechanismy budeme znát, protože celá řada vědeckých skupin zkoumá tyto nadoblačné výboje. Tady jedna fotografie krásného modrého výtrysku. Zakončeme tuto kapitolu o blescích něčím, co si myslím, že není úplně známé. A týká se to vlastně té země jako kulového kondenzátoru. Ten záporná elektroda, to je povrch země, ta kladná elektroda, to je dolní část ionosféry. To vytvoří vlastně dutinu toho kondenzátoru. A když udeří bouře, tady někde vznikne blesk, já teď nevím, kde mi udeří, musím počkat. Tady udeřil blesk. Tak ten úder blesku vygeneruje nízkofrekvenční elektromagnetické vlny. A ty nízkofrekvenční elektromagnetické vlny se šíří celou tou dutinou. Vidíte to. Čili žádná bouřka není lokální jev. Když bude bouřka tady v Praze, tak jednu, až budeme mít dokonalé matematické metody pro rozlišení jednotlivých zdrojů elektromagnetických vln, tak můžeme v Austrálii pozorovat elektromagnetické vlny od bouřky v Praze. Jo, je to záležitost celoplanetární a každá bouřka, ale těch bouřek je strašné množství. Takže vy, když dáte nějaký přístroj v Austrálii, tak zachytíte obrovské množství vln a nevíte, odkud přišly. Samozřejmě těch bouřek je veliké množství a bude se vám to překrývat. Ale v každém případě bouřka není lokální jev a ovlivňuje celou tu dutinu toho kondenzátoru a naplňuje ji elektromagnetickými vlnami. Říká se tomu Schumannova rezonance. Tak přicházíme ke čtvrté kapitole, která je velmi krátká, je vy v plazmatu a týká se pár jenom věcí. Vybral jsem několik jevů, které jsou důležité, ale existuje celá řada jiných. Tak především, když máme magnet, který je zdrojem magnetického pole, tak se kolem vytváří to, čemu říkáme siločáry, je to v podstatě zviditelnění směrů třeba železných pilin, což je experiment, který se dříve dělal na školách, že za mě soudružka učitelka, dneska paní učitelka, dá na magnet čtvrtku, nasype na ní železný piliny, zaklepe s tím a ty piliny se seřadí ve směru magnetických siločár. A já, když jsem byl na základce, tenhle experiment viděl, tak jsem si tenkrát říkal, no dobře, tak ty siločáry, co jdou na šikmo, tak se takhle vrátí do toho druhého pólu, ale pak tady bude jedna, která půjde přesně kolmo a chuděrka, kam ona se vrátí. Když půjde přesně kolmo, nebude vědět, jestli doleva nebo doprava. No a dneska teda vím, že ten výsledek je úplně jiný,
že to není jediná siločára, je to celý svazek siločár, který se nikdy nevrátí do toho magnetu. Říká se jim otevřené siločáry a to jsou ty siločáry, kterými ten magnet komunikuje s okolím. Nebýt jich, tak ten magnet je vlastně cosi izolovaného od okolí. Vemte si obyčejný kompas. Tam je střelka zmagnetizovaná. To je v podstatě takovýhle tyčový magnet. Jenom tady není váleček, ale je tady střelka kompasu. A ty siločáry, které odplouvají volně do prostoru, ty se napojí na siločáry zemské a tu střelku seřadí v severojižním směru. Kdyby tady nebyly ty otevřené siločáry, nenapojily se na ty zemské, tak ten magnet neví o tom, kde je sever a jih. Když by se všechno do něj vrátilo, tak by nekomunikoval s okolím. Takže ty otevřené siločáry jsou nesmírně důležité. Ty dělají tu komunikaci s okolím a každý zdroj magnetického pole ve vesmíru, ať je to naše galaxie, ať je to Slunce, ať je to Země, má uzavřené siločáry, které se vrací do toho zdroje a otevřené siločáry, které ho opouštějí a napojují se na siločáry jiných zdrojů. Co je velmi důležité, že když máte nějaký plazmový vlákno, kterým protéká elektrický proud, tak se kolem vytvoří magnetické pole, které to vlákno stlačuje a udržuje ho při životě. To je vlastně podobná rovnováha jako u hvězdy. U hvězdy tlak té látky se snaží tu hvězdu rozprsknout a gravitace se snaží jí smrsknout. A výsledkem je kulová struktura. Tady tlak toho plazmatu se snaží rozprsknout to vlákno, tlak magnetického pole se snaží to udržet. Je to nestabilní situace, když se vám to někde zaškrtí, tak to zaškrcení se bude prohlubovat, to magnetické pole se v místě zaškrcení zesílí, až se to přetrhne. Když se vám ten plazmový provazec někde prohne, tak na této straně prohnutí vznikne silnější pole, který to bude prohýbat dál tím svým tlakem. Nicméně pokud ty proudy tady nepotečou jenom osově, ale potečou-li po šroubovicích, tak můžeme dosáhnout stabilních útvarů, které ve vesmíru vydrží i miliardy roků. Takže je možné vytvořit takovéto stabilní útvary. Dalším zajímavým útvarem v plazmatu jsou plazmové stěny. A z těch jevů v plazmatu rozhodně zajímavá je rekonexe magnetických siločár, jestliže vám někde jdou siločáry proti sobě, je tam dostatek plazmatu, tak tím nejčastějším jevem, jak mohou ty siločáry se měnit, je, že se přepojí, zahřejí to plazma, objeví se rentgenový záblesk, často se tam zbalí oblast magnetických siločár, která potom vyletí někam do vesmíru. U našeho Slunce k takovýmto jevům dochází zhruba dvakrát denně při nějaké střední aktivitě, což znamená, že ten plazmový oblak, který uniká se zamrzlým magnetickým polem, se občas může trefit do naší Země. Většinou ne, samozřejmě dvakrát denně do náhodného směru, ale tu a tam se to stane jednou za měsíc, třeba se trefí do naší Země. No a to je potom ráj pro astronomy, protože to magnetické pole naruší magnetické pole zemské, přicházejí sem ty nabité částice, které vytvoří krásné polární záře. Ty polární záře můžou být takové, že jsou i u nás v České republice. Zhruba se to stane dvakrát do roka, ale málo kdo je vidí, protože my jsme zvyklí na ty různý neonové reklamy a podobně. A když vám něco bude tamhle červeně svítit, tak nevíte, jestli je to reklama nad sousedním městem, nebo diskotéka, nebo polární záře. Ale nicméně to je docela častý jev. Myslím, že to bylo v roce 2000, co nastala taková fantastická situace, že jeden takový plazmoid opustil Slunce, co čert nechtěl, namířil si to k naší Zemi, kde rozářil Zemi polárními zářemi, obtekl jí a pokračoval dál a v té době byly planety seřazený zrovna tři na přímce, takže po asi 14 dnech doputoval k Jupiteru, rozsvítil Jupiter polárními zářemi a po asi 5-6 týdnech doputoval k Saturnu a rozsvítil ještě Saturn polárními zářemi. Nevím, jestli se ještě někdy poštěstí taková náhoda, že budou takhle planety seřazený za sebou a zrovna vylítne ze Slunce plazmový oblak, který lízne tři planety sluneční soustavy. Bylo to velice výjimečné a velice krásné divadlo. Jaký je vztah Slunce a naší Země? To by mohlo být vyprávění na celosemestrální přednášku samozřejmě. Pojďme jenom si říct některé zajímavosti.
Slunce je zdrojem magnetického pole, některé siločáry ho opouštějí, napojují se na siločáry ostatních planet, ostatních zdrojů a vytvářejí meziplanetární magnetické pole. Jiné siločáry se vracejí do Slunce a dělají ty lokální jevy. A to je dobrý vyzvánění, to by se mi líbilo, to je jak v hospodě. Dřív byli takový harmonikáři, já nevím, jestli to dneska smí ještě, že už se nesmí kouřit. Asi harmonika už se taky nesmí v hospodě, ale dřív to bylo velice častý. Tak, kde jsem to skončil? Jo, v těch rovníkové oblasti tady vlastně bude část, kde bude nulový magnetický pole, protože nad tou rovníkovou oblastí ty siločáry půjdou směrem do Slunce a pod tou rovníkovou oblastí půjdou směrem ze Slunce, z druhého pólu vlastně. A tato oblast nulového pole ve skutečnosti není rovina. Ona je zprohýbaná. Tím, jak Slunce rotuje, tak je zprohýbaná do takzvané Parkerovy plochy. Díváme se na ní na tom horním obrázku. To je rovina nulového pole. Nad tou plochou má pole jednu orientaci, pod tou plochou jinou orientaci. Když byly první sondy s magnetometry, tak pokud ta sonda prolétla tou Parkerovou plochou, tak nad tou plochou ten magnetometr ukazoval siločáry magnetického pole mířící jedním směrem, prolétl tou plochou a ty siločáry se otočily, mířily druhým směrem. Ale to též se děje s planetami. Podívejte se, že ty planety prolétají tou Parkerovou plochou. Takže naší Zemi sluneční pole v některých časech líže jedním směrem a po určité době se otočí a míří druhým směrem. Díváme se na magnetosféru Země, která v těsném okolí Země má dipólový charakter. To je magnetický dipól. Ale od Slunce k nám letí sluneční vítr, jednak s magnetickým polem, jednak s nabitými částicemi. A sluneční vítr formuje tu magnetosféru Země, že vytvoří vlastně takový podélný útvar s dlouhým magnetickým ohonem. Napříč to má 20 až 30 zemských průměrů, na délku nějakých 100 zemských průměrů. A tady se odehrává spousta zajímavých věcí. Většinově ten sluneční vítr Zemi obteče. Tu a tam se dostane polárními kaspy, což jsou takový trichtýře do polárních oblastí. Tu a tam penetruje do ohonu a z toho ohonu zpátky zase do těch polárních oblastí, protože sleduje ty siločáry. A jsou i jiné způsoby, jak ty nabité částice se dostanou. Ale většinou nás ta magnetosféra chrání jak před slunečním větrem, tak před kosmickým zářením. A to, co penetruje do nitra, to je jenom velice malé množství. No a tyhle ty nabité částice, především elektrony, tady vytvoří aurorální ovál, to je tady to kolečko. Ten ovál svítí v ultrafialovém oboru, to jsou ty samotné elektrony svítící. A potom ve vizuálním oboru, to je ta excitovaná atmosféra. Vzpomeňte si na experimenty Christiana Birkelanda. Pak jsou tady Van Allenovy pásy, to jsou zachycené nabité částice, které rotují od pólu k pólu, pendlují a u těch pólů se odrazí efektem magnetického zrcadla. To pendlování je hodně, hodně svižný. Takový elektron, když pendluje od pólu k pólu, tak mu to trvá asi 4 sekundy, než se dostane z jedné strany na druhou. To je opravdu svižný, takže když se nám rozáří na jednom pólu polární záře, tak stejný druh polárních září okamžitě vzniká na druhém pólu. Takže to spojený těmi nabitými částicemi. No a samozřejmě tyhle ty rotující elektrony intenzivně září, proto se mu říká radiační pásy, a byly objeveny první americkou družicí Explorer, na kterou Van Allen prosadil dát čítač ionizujícího záření. Díváme se na jednoduchoučkou animaci povrch Slunce. Dojde tam k přepojení magnetických siločár, které má za následek koronální výron hmoty. Takový chrchel plazmoid opustí Slunce a co čert nechtěl, trefí se do naší Země. Takže naruší to magnetické pole zemské. A výsledkem je, že ty nabité částice v tomto případě z ohonu se budou vracet do polárních oblastí a vytvoří tady ty typické aurorální ovály.
Takovýhle děje jsou hezký teda pro astronomy, ale nejsou moc hezký pro telekomunikace, energetiky a takový, protože když přijde magnetický pole cizí, rozkmitá to naše vlastní magnetické pole, tak indukovaná napětí v dálkových vedeních mohou poškodit transformátory a podobně. Čili je to jev, kterýmu se musíme bránit a sledovat ho. A dneska je celá flotila družic a sond, které sledují tyto děje a konají se protiopatření, když takovýhle chrchel plazmatu se blíží k naší Zemi. Asi nejúspěšnější sondy, nebo družice, až jsme byli přesnější, družice obíhá, sonda je dál, které sledovaly magnetosféru Země, byla čtveřice evropských družic Cluster. Jsou to čtyři družice, které poprvé se Evropská kosmická agentura pokusila dostat na oběžnou dráhu v roce 1998. Tehdy to bylo neúspěšné. Byla to dvojice těch sond, oni explodovala ta nosná raketa. Ale ku podivu jsme se z toho zpamatovali velmi rychle a v roce 2000 se podařilo už vyníst bez problémů čtyři identické družice z magnetometry, které ve formaci čtyř stěnů, je to jakoby pyramidka taková, prostorový čtyřstěn, oblétají kolem Země a měří magnetické pole, koncentraci částic, rychlost částic ve čtyřech místech naráz. Je to historicky vlastně poprvé, co máte měření ze čtyřech bodů a můžete sledovat vlastně změny toho pole. Ty družice, když jsou blízko Země, na nejbližší části dráhy k Zemi, tak jsou od sebe daleko 5000 km, zhruba zemský poloměr. A když jsou na nejvzdálenější části dráhy kolem Země, tak jsou od sebe 20 000 km. Čili jste si asi představili rozměry, jak jsou od sebe. No a mají za sebou obrovskou řadu úspěchů. Zjistili třeba, že na bocích magnetosféry dochází k přepojování magnetických siločar. Ale zjistili také, že ten sluneční vítr, který proudí od slunce, obtéká naši magnetosféru, že se chová podobně jako vítr nad rybníkem. Vítr nad rybníkem, když má podkritickou hodnotu, tak ten rybník rozvlní. To samé ten sluneční vítr rozvlní ty boky magnetosféry. Ale pokud je to nadkritické, tak na tom rybníku se začnou vytvářet víry. Říká se tomu Kelvinova Helmholtzova nestabilita. A to samé se děje se slunečním větrem. Tady na bocích magnetosféry vznikají obrovské víry o průměru 30 000 km. Nikdy jsme o nich nevěděli, až teprve z té soustavy družic Cluster víme, že k takovýmto jevům dochází. Pojďme nyní k polárním zářím. To bude velmi stručné. Polární záře probíhají na Zemi, toto je náš snímek polární záře, probíhají na Saturn, Jupiter. Jestli vám přijdou ty planety nějaký divný, že jste zvyklí na ty krásné snímky Saturnu, Jupiteru, no jsou divný, protože jsou v ultrafialovém oboru fotografovaný. A v ultrafialovém oboru vám tady svítí ty polární záře, ty aurorální ovály, ale nesvítí ta samotná planeta, proto je takhle šedivá divně. Kdybyste snímkovali Zemi v ultrafialovém oboru, bude vypadat taky divně. Jo? Neuvidíte tam nic pěkného. Toto je překreslení fotografie Birkelandovy laboratoře. Christian Birkeland, který začal s elektromagnetickými ději ve vesmíru, je na levici. Díváme se na vakuovou komoru Terela, elektronové dělo, celé to vakuované, a tady se vytvořily prstýnky polárních září. Říká se, že to byla nejnebezpečnější laboratoř v Norsku. To vysoké napětí způsobovalo nadpřirozený až příliš vysoký úhyn všech asistentů, které tam měl k dispozici. A postupně se ukázalo, že asistent, který má aspoň jednu ruku v kapse, že má vysokou naději na přežití, protože když se dotkne těch živých částí, tak ten výboj aspoň neprojde, že jo, skrz. Tenhle asistent, který má v obě ruce venku, ten, myslím, jeho osud je spečetěn. A sám Birkeland věřil, že když bude nosit fez, takže je to takový talisman, který mu pomůže u těch výbojů,
a opravdu ty výboje přežil, potom teda sešel smrtí vlastní rukou, takže ten FES mu pravděpodobně pomáhal. Takže to je laboratoř Christiana Birkelanda. Takhle vypadá 200-korunová norská bankovka. Je tady vyobrazený Christian Birkeland, nalevo je ta jeho terela, vidíte tu vakovou komoru terela. A pokud se vám dostane někdy do ruky, tak si určitě kupte u Vietnamců ultrafialovou lampičku pro zkoumání bankovek, která víceméně stojí pár kaček a zobrazí vám ty ochranné prvky té bankovky, že u našich bankovek je tam já nevím co. Ale tady, když to uděláte ve tmě a posvítíte tou UV lampičkou na tuhle 200 korunovou bankovku, tak tohle všechno zmizí, že jo? To je viditelný ve viditelném světle. A objeví se nádherný obraz magnetosféry Země, včetně té čelní rázové vlny toho ohonu, který míří takhle ven z té bankovky. Je to opravdu nádherný, takže doporučuji 200 korunovou norskou bankovku podrobit za tmy zkoumání ultrafialovou lampičkou, stojí to za to. Já jsem strašně chtěl, já byl tam dvakrát, víckrát jsem byl v Norsku, ale dvakrát na polárních zářích a vždycky jsem chtěl tu 200 korunovou bankovku přivíst, abych to mohl někdy předvíst. A ono je to českých asi 700-800 korun, no nebudu vás napínat, vždycky jsme ji propili, takže se mě nepodařilo jí donést, ale třeba někdy příště ji přivezu. Tady se díváme na obrázek naší země, na kterém je vidět jednak aurorální ovál a jednak pod tím Země je to tak trošičku podvod, kterému se říká kombinovaný obrázek nebo něco takového. Jsou to vlastně dva obrázky přes sebe. Jeden je v ultrafialovém oboru, ve kterém vidíte ty svítící elektrony. Nevidíte ty vlastní polární záře, to je vizuální obor. Ale ty svítící elektrony, ten aurorální ovál. No a pod tím je podložený snímek naší Země ve vizuálním oboru, aby každý poznal, to je Země, vidí tady kontinenty a tak dál. Kdybyste viděli jenom ten snímek v UV, no tak uvidíte aurorální ovál a pod tím šedivou plochu, nic víc. Či je to kombinovaný. Na dalším slajdu je takový filmík, jak vypadají polární záře z Mezinárodní kosmické stanice. Myslím, že to stojí za to. Já jsem viděl víckrát polární záře ze Země. Tak tohle ještě chybí, ale tam nikdo nepustí, tak... A bylo by to hezký. Sledovat polární záře z vesmíru. Obě ty dominantní barvy, červená i zelená, jsou přechody kyslíku. Tak... My jsme udělali dvě expedice za polárními zářemi v roce 2002, to je ta levá trasa, 2012, to je ta pravá. Asi nemá cenu tady říkat, kudy všedu jsme jeli, to je zbytečný, ale jenom si povšimněte, že jsme dorazili na Nordkap, což je nejsevernější místo Evropy. A v tom roce 2002 jsem se zařekl, že na Nordkap už nikdy nepojedu. A podívejte se, jak to dopadlo. Proč? No protože na Nordkap vede tunel, tadyhle, a před tím tunelem je budka, kde vás skásnou. A ty peníze byly nemalý, bylo to opravdu hodně veliký peníze za průjezd tím tunelem. A vy projedete tím tunelem a přijedete do krajiny, kde je, když je hodně hezky, tak je tam déšť, zima a vítr. Když je méně hezky, tak je tam vánice. Jo. A to je tak na omrzliny. Je to prostě naprosto nehostinný kraj, nic tam není, je tam nějaký návštěvnický centrum, který jednou bylo zavřený, jednou otevřený, ale tam stejně nic nemají k dispozici. No tak jsem si říkal, nikdy už nepojedu, abych zaplatil. Jo, a to jsem neřekl, když jsme se vraceli z toho Nordkapu, tak nás kásli po druhý ještě. My jsme si mysleli, že to je za obě cesty. No. A když jsme plánovali 2012 tuhle tu druhou expedici, tak asi týden před tou expedicí jsem nevěřil vlastním očím, jsem si přečet v novinách, že se Norové rozhodli, že už ty poplatky, které na Nordkapu vybírají, že už zaplatili tu stavbu toho tunelu a že teda není důvod je vybírat a že ruší poplatky.
Já jsem si říkal, to je něco nepřirozeného, ne? V naší zemi, když se zavede poplatek, tak nikdo ho sám dobrovolně nezruší, že jo? To blázen by byl. No a tak jsem tomu moc nevěřil, ale opravdu ty poplatky zrušili, takže tam vidíte ty opuštěné budky, projedete tunelem tam a dokonce zadarmo zpátky. Jo? Takže proto jsme jeli na Nordkap po druhé, protože jsme si to užili, ale bylo tam stejně hnusně jako poprvé, takže... Tohle je dům, ve kterém jsme bydleli při druhé expedici. My jsme bydleli různě v hotelích, v houslech, v bungalovech. A taky jsme si jednou dopřáli na týden takovýhle luxusní dům s kinem přes celou stěnu obýváku, s vířivkou. A bylo nás tam tuším 16 v tom domě. A když jsme spočítali náklady, tak to bylo 150 korun na hlavu a noc. Bylo to nejlevnější ubytování v celém Norsku. Takže plánujete-li do Norska nějakou expedici, něco, nebydlete v hotelech, nebydlete v bungalovech, bydlete v soukromých domech, protože to je naprosto nejlevnější záležitost. A bylo tam hrozně zvláštní, jak se choval ten majitel toho domu, protože to bylo na Lofotech a my jsme měli jet s trajektem a ten nám nějak ujel, tak jsem mu telefonoval, prosím vás, my se o 2 hodiny zpozdíme, než pojede další trajekt, možná přijedeme o trochu později. A on říkal, já na vás už čekat nebudu, já jdu někam za sestrou něco. Říkal, no tak tady je takový sloupek a tam na tom sloupku tam najdete klíče, tak jděte dovnitř. Tak jsme si našli klíče dovnitř, tam jsme se to zabydleli. Čekal jsem, že se objeví, neobjevil se celý týden, volal jsem mu podruhý, když nám vylítly pojistky, kde teda se to nahodí, tak strašně ochotně mi řekl, že zatím je kůlna, tam, že jsou pojistky, že je mám nahodit. A pak, když jsme odjížděli, tak jsem mu volal teda kvůli penězům a říkal, no jo, ale já teď nemám čas se tam za váma podívat, nechte mi to tam na stole a ty klíčky zase hoďte na ten sloupek předtím. Takže my jsme majitele vůbec neviděli. No. Tak a tohle už jsem tady někde kdysi vyprávěl, protože mi to velmi zaujalo. My jsme navštívili na té expedici sobí farmu, kde byla tato osůbka, my jsme ji říkali čarodějnice. Ona zpočátku měla takový rozevlátý vlasy, byla neupravená, od těch sobů trošku přišpiněná, ale ty soby milovala a asi ten kontakt s lidmi nebyl tak častý, takže zpočátku byla dost nevrhlá. Ale tady na tom snímku už se usmívá, už se s náma zkamarádila, uměla anglicky a byla nadšená nakonec, že si s někým může popovídat. A tohle je Dan Pilbauer, který mu dokonce jako vrchol ochoty dala kýbl s nějakým s něčím, čím krmil ty soby, takže dokonce mohl nakrmit ty soby. No a když jsme tam takhle byli a ona už teda roztála, byla hrozně milá, tak nás napadlo se zeptat, protože my do té doby jsme měli jenom ošklivý počasí. A ona jako místní mi mohla vědět, kdy bude hezky a jestli vůbec uvidíme polární záře, tak jsme jí říkali, milá paní, my tady jsme už takhle dlouho, pořád prší, pořád hnusně, je naděje, že bude hezky. No a ona odešla k prvnímu tomu sobovi, promnula mu pohlavní orgány, podívala se po nás a říkala, pánové, zítra večer bude hezky. Zítra by to šlo. A druhý den opravdu bylo hezky, my jsme viděli polární záře, pak jsme je viděli dál a tam jsem pochopil, že v zemích středoevropských se věští z koulí křišťálových s naprosto zanedbatelným úspěchem. V zemích severských se věští z koulí jiných, ale s úspěchem 100%. Tohle je snímek polární záře z té první expedice. Dal jsem ho sem proto, abyste si uvědomili, jak rozsáhlé jsou to útvary. Tohle to je velký vůz, který všichni notoricky známe. Čiže to jsou obrovské rozářené plochy, které se vlní. Dole to rozdělené do RGB kanálu, to není důležité. Když si lehnete na karimatku a koukáte se na polární záře, zavřete oči na 20 sekund, pak je otevřete, už to má úplně jiný tvar. To se vlní, ta časová konstanta je nějakých 20-30 sekund, takže když to fotografujete, tak nemá cenu sekundová expozice, to tam neuvidíte nic, to je prostě příliš slabý svit. A nemá cenu minutová expozice, to bude rozmazaný. Ty expozice tak do půl minuty mají smysl, víc už ne.
Další obrázky polárních září, nechci vás tím unavovat, projedu je rychle, ono se na to hezky dívá, já na to mám krásné vzpomínky. A tohle je náš nejdůležitější vědecký snímek, který jsme pořídili, kdy můžeme konečně dokumentovat, že ta teorie plápolajících duší mrtvých nebyla tak úplně špatná a podařilo se nám dva z nich zachytit, což je naprosto unikátní fotografie. Magnetosféra Jupiteru, to je fenomén ve sluneční soustavě. Nemáme zde nic podobného. To je neuvěřitelně rozsáhlý systém. Sám Jupiter je největší planeta sluneční soustavy a je to plynokapalná koule. Tím, jak je to plynokapalná koule, tak jsou uvnitř podmínky pro tekutinové dynamo a má obrovsky silné magnetické pole. Ať v absolutní hodnotě, kde na rovníku je 430 mikrotesla, to nemá žádná jiná planeta. Tak, co se týče dipolového magnetického momentu, který je jednoznačně nejvyšší z ostatních planet. A Jupiter má magnetosféru, která je také formována slunečním větrem do toho klasického ohonu. A ten ohon je tak obrovský, že se táhne za Jupiterem 5,5 astronomické jednotky. To je 5,5 násobek vzdálenosti Země od Slunce. Je to jediná magnetosféra, která zasahuje k jiný planetě, až k planetě Saturn. Ta magnetosféra Jupiteru líže magnetosféru Saturnu. A kdybychom si do té magnetosféry Jupiteru zakreslili naše Slunce, včetně koróny, tak je to zanedbatelný útvar proti tomu, jak obrovská je magnetosféra Jupiteru. V té levé části vidíme ve správném měřítku magnetosféru Jupiteru s čelní rázovou vlnou, se slunečním větrem, s roztažením do magnetického ohonu. A ve stejném měřítku je tady zakresleno Slunce i se svojí korónou. Či největší plazmatický útvar ve sluneční soustavě je magnetosféra Jupiteru. Nemá to obdobu, je obrovská. Na dalším slajdu se podívám na detail toho, jak to vypadá v těsném okolí planety. Tady je to magnetické pole zhruba dipolové. Či vidíme zhruba dipolové magnetické pole. A je tady jeden z měsíců těch galileovských, které už pozoroval Galileo Galilei v roce 1610, měsíček Io. A ten měsíček Io má na sobě činné vulkány a ty činné vulkány chrlí jonty síry a dalších prvků a vytváří tady plazmový disk. Či to je to, co třeba magnetosféra Země nemá. Jo? Je tady teda jiný útvar, plazmový disk, který je vytvářen sopečnou činností měsíčka Io. Co Jupiter má, stejně jako naše Země, jsou radiační pásy, což jsou zachycené nabité částice, které pendlují od pólu k pólu a vyzařují. Vyzařují velmi intenzivně v radiovém oboru. Je to nejsilnější radiový zdroj ve sluneční soustavě a je tak silný, že NASA na tom rejžuje peníze, prodává stavebnici, která se jmenuje Radiojové. Vy si sestavíte stavebnice a můžete poslouchat Jupiter. Jo. Možná je to lepší nebo horší, já nevím, než naše stanice, ale je to rozhodně zajímavá stanice. Sestaví to každý. Ta cena, no pomiňme, no to je asi 5 000 korun, že si to objednáte tu stavebnici, ale vy to sestavíte, to sestaví i malý dítě, tam je návod podrobný, jak to zapájet ty součástky, nebo jak je tam nacvakat, ale pak dojdete nakonec toho návodu, kde je napsáno, že musíte mít anténu dlouhou 6 metrů, takže nemůžete poslouchat rádio Jupiter doma v kuchyni, jo. Musíte vylíst na zahradu, rozvinout tam dráty 6-metrový, anebo vylíst někam na střechu. My jsme to tady dělali, to rádio Jove, a skončilo na Petříně, takže na Štefánikově hvězdárně ho máme zprovozněný. Dokonce je to tak silný radiový zdroj, že když jsou sondy pro mikrovlny a radiovlny a testují se jejich přístroje, tak se toto používá jako referenční zdroj. Možná jste slyšeli o sondě Planck, což je nejlepší sonda pro detekci reliktního záření, které je v milimetrové oblasti. Tak když sonda Planck začínala pracovat, tak první pozorování bylo vlastně radiačních pásů Jupiteru, aby se nastavili přístroje a nakalibrovali správně. Bralo se to jako referenční zdroj. Tady se díváme na ten měsíček Io a jeden z činných vulkánů, je jich tam celá řada, akorát je nevidíme takhle do prostoru, tady je další. Je tam mnoho činných vulkánů. Jak je to možné? Jednak ten měsíček je relativně blízko planetě Jupiter, která za něj tahá gravitačními silami a ty gravitační síly jsou jiné na přivrácené a odvrácené straně a ten měsíček pulzuje a v tom nitru se uvolňuje tepelná energie.
A druhý zdroj je to, že ten měsíček se pohybuje v magnetickém poli Jupiteru v místě, kde je magnetická indukce 2 mikrotesla. Pohybuje se rychlostí 57 km za sekundu a když použijete takový středoškolský vzoreček, jaké je generované napětí při pohybu, asi si vzpomenete, takhle se dělala příčka v magnetickém poli a pohybuje se rychlostí V a to výsledné napětí je součin rychlosti magnetického pole a rozměru, tak za rychlost vezmeme pohyb toho měsíčku, za magnetické pole, pole, které je v místě toho měsíce a za rozměr třeba poloměr nebo průměr toho měsíce, tak má vyjde 500 kV, že je tam generovaný napětí, což samozřejmě znamená, že tam tečou elektrické proudy uvnitř, které zahřívají ten měsíček a přispívají k té vulkanické činnosti. Díváme se na polární záře na Jupiteru a jednak tady je ten aurorální ovál, to je asi jasný, ale vidíte ty uzlíky takovýhle chuchvalečky. No tak to magnetické pole Jupiteru, tak v něm se pohybují ty velký galilovský měsíce, Io, Europa, Ganymede a Callisto. A tyhle měsíce to magnetické pole naruší. A jak to magnetické pole naruší, tak to narušení se tady projeví v té polární záři jako takový jasnější bod. Čiže to je vlastně takový zvláštní zobrazení těch galilovských měsíců magnetickým polem a polárními zářemi. Teď už to bude velmi rychlé. Magnetické pole naší galaxie, to se snažili předchůdci zjišťovat ze Zemanova jevu, ze stáčení polarizace. Ty výsledky byly velmi neúplné. Dělali se i sledování magnetických polí jiných galaxií. Ukázalo se, že mezi spirálními rameny to magnetické pole má nějaký lineární charakter. V těch spirálních ramenech, že je spíše turbulentní. No ale pak přišla sonda Planck a sonda Planck změřila magnetické pole Země díky prachovým zrnům. Ty prachové zrny vyzařují v milimetrové oblasti, jak precedují kolem magnetických siločar. Protože každý to prachový zrnko má v sobě několik atomů železa, chová se jako malý magnet a precedující magnet vysílá elektromagnetické záření. No a z analýzy polarizace toho záření dnes víme přesně, jak vypadají siločáry magnetického pole Země. Prosím, ale víme to tam, kde je ten prach. V rovině naší galaxie. Nevíme to v těch polárních oblastech. Když si vyřízneme 20 na 20 stupňů oblast, tak s takovouhle precizností známe průběh siločár magnetického pole v naší Zemi, v naší galaxii. Pardon. Což je strašně dobře třeba kvůli kosmickému záření, které jsou to nabité částice a magnetické pole galaxie odchyluje jejich směr, znát vlastně průběh siločar magnetického pole. Tohle je další z těch mlhovin, které jsou formovány magnetickým polem. Výtrysk, o tom už jsem hovořil, který je magnetickou trubicí, která urychluje nabité částice. Magnetické pole je všude. A dostáváme se k poslední kapitole, magnetarům. To je nejsilnější známé magnetické pole ve vesmíru. Takové magnetické pole nedokážeme nikdy udělat na naší Zemi. A hvězdy, když končí svoji životní kariéru, tak se mohou stát bílými trpaslíky, neutronovými hvězdami nebo černými děrami. Zaměřme se na ty neutronové hvězdy. Neutronová hvězda vzniká většinou po explozi supernovy. V tom nitru vznikne rotující hvězda o rozměrech 30 až 50 km, čili velmi malá, s velmi silným magnetickým polem. Proč? Protože magnetické pole je vmrznuté do plazmatu a jestliže hvězda expanduje, tak se zřeďují siločáry a to magnetické pole slábne. A když se ten oblak plazmatu zmenšuje, tak magnetické pole sílí, ty siločáry se dostávají k sobě. A neutronové hvězdy jsou malé objekty s vysokým polem, kolem miliarda tesel, 10 na 9 tesla. To je fascinující pole magnetické, které je kolem neutronových hvězd. Jenže to není všechno. Jestliže ta neutronová hvězda, když vznikla, rotovala rychleji než 200 otáček za sekundu, tak se uvnitř udělají podmínky pro tekutinové dynamo. Vznikne tekutinové dynamo, které to pole začne zesilovat až z tisícinásobí ho. A pak se chytnou neutrony. Neutrony, které jsou uvnitř, které se chovají jako malé magnety. Ty se seřadí a vytvoří z té neutronové hvězdy obrovský magnet. Jehož pole může být až 10 na 12 tesla.
to je bilion Tesla, to je nepředstavitelné pole, se kterým nemáme vůbec žádné zkušenosti, nedokážeme ho na Zemi vyrábět. A je to jediné magnetické pole, které známe, které je nad takzvanou kvantovou mezí. Jestliže budete popisovat pohyb nabité částice v magnetickém poli, tak se bude pohybovat po šroubovici. Ale pokud to pole bude extrémně silné, tak už se začnou uplatňovat kvantové efekty, protože ten poloměr a hybnost se dostanou té rotující částice na úroveň Heisenbergových relací neurčitosti. A ta trajektorie začne být kvantově rozmazaná a vy nemůžete použít Lorentzovou pohybovou rovnici, ale musíte to počítat pomocí kvantové mechaniky. Čili tyhle ty magnetary jsou nad tou kvantovou mezí a jestli máte představu, že atom je kulička, což je špatná představa, tak tady v takhle silném magnetickém poli ten atom bude protažený z toku jedný, takže to bude spíše nit. Čili je to spousta jevů, které nám vůbec nejsou známé. A takovýhle vzniknuvší magnetar vlastně na povrchu má silný magnetický pole a jsou tam elektrony, které si to magnetické pole drží. A ty elektrony vytvoří tvrdou krustu. Ta vrstva s těmi elektrony je tak milimetr tlustá. Ten spodek, to už jsou pak neutrony. A tahle ta magnetická krusta se chová jako pevná látka, může praskat, docházet k magnetotřesením. A ten magnetár vznikne s neuspořádaným magnetickým polem, jako rozcuchaný vlasy. A tohle magnetické pole si postupně sedá do nižší a nižší energetické hladiny. A při každém tom sednutí do nižší hladiny ten magnetar vytvoří záblesk. Záblesk elektromagnetického záření. Ta energie se uvolní v podobě elektromagnetického záření. Proto se těm magnetarům někdy říká soft gamma repeaters. Je to v měkkém gamma na hranici rentgenu a měkkého gamma a jsou to repeaters. Ty záblesky se opakují, ale ne pravidelně. Ten magnetar udělá záblesk za dva dny další, pak dva měsíce nic, nebo půl roku nic, pak udělá 4-5 záblesků. Naprosto chaoticky to magnetické pole se dá do nižší hladiny, vždycky se přepojí siločáry, uvolní se energie. Vzpomeňte si na tu animaci našeho Slunce. Tam se taky došlo k rekonexi siločár a uvolnil se plazmový oblak, který utekl pryč. Tak u toho magnetaru se tohle nestane. Ten magnetar má tak silný pole, že ty elektrony, to plazma si tam podrží, to nepustí ven. To, co jde ven, je čistý elektromagnetický záblesk. Ty částice tam zůstanou. To pole je tak silné, že je nepustí prostě. Takže u těch magnetarů to je čistý elektromagnetický impuls. Tak tady je, kolik těch magnetarů tak známe. Je jich asi tucet v naší galaxii, což není mnoho. A teď si řeknete, to je divný, že o neutronových hvězd jsou miliony. Jak to, že máme jenom 12 magnetarů? No důvod je jednoduchý. To magnetické pole si postupně sedá do té nižší energetické hladiny a my ten magnetar pozorujeme jenom, když se takhle blízká, jo? Když vytváří ty gamma záblesky. A to trvá 30-40 tisíc roků, víc ne. Čili my ten magnetar vidíme pouze v té aktivní fázi. Pak tady jistě budou 100 tisíce magnetarů, který už nedělají vůbec nic, který jsou mrtví, který už si sedli do té nízké hladiny a to pole je klidné. Občas se stane tu a tam, že takový magnetar udělá hodně veliký divadlo. Tohle to je magnetar z článku, který vyšel v Scientific American, jakýsi umělecká vize magnetaru. No, k těm explozím. Magnetar teda buď to vytváří takové ty umírněné gamma záblesky, jak si to magnetické pole sedá, ale občas se z nějakých důvodů celý to magnetické pole překonfiguruje do jinýho tvaru. Říká se tomu katastrofická rekonexe a přitom se uvolní obrovské množství energie a ten magnetar potom má výrazně nižší energii a ten zbytek odletí do vesmíru jako gamma záblesk. Tyhle ty katastrofické děje nastaly zatím pouze třikrát, nebo aspoň třikrát o tom víme. Poprvé v roce 1979, podruhé v roce 1998, potřetí v roce 2004. V tom roce 1979 to nebyl ani magnetar z naší galaxie. Byl to magnetar z Velkého Magellanova mračna, či ze sousední galaxie. A 5. března se to stalo. Energie, která se uvolnila 6x10 na 37. joulu a výsledek byl fantastický.
V té době ve sluneční soustavě byly sovětský Venera 11, Venera 12, Helios 2, Pioneer, Venus, to je americký, špionážní družice americký Vela, který monitorovali sovětské území, jestli nekonají něco nekalého, nějaké jaderné experimenty. Prognos Einstein IC, ta byla přejmenována pak na ICE. A v době toho záblesku všechny tyhle ty družice, které jsou tady vyjmenované a sondy, měly nějaký registrační přístroj na elektromagnetické záření. Žádný ten přístroj nezaznamenal maximum. To prostě vyběhlo z možnosti těch přístrojů. Ty přístroje nebyly kalibrovány na to, aby takhle obrovský záblesk vůbec byly schopny zachytit. Jo, to byla taková šleha, že ty přístroje neukázaly maximum, vyběhlo to z jejich rozsahu. Dokonce ta IC, ta byla otočená zády k tomu záblesku. Takže to elektromagnetické záření se tam natlačilo z opačné strany. A přesto to vyběhlo z maxima toho přístroje, který tam byl. Druhá šlupka, 27. srpen 1998, to už je v naší galaxii, souhvězdí Orla, 20 000 světelných roků daleko, buďme rádi, že tak daleko samozřejmě, uvolněná energie obdobná a v této době jsme měli sondy Konus, Wind, Odysseus, Beposax, NIR, RXTE a mnoho dalších. Výsledkem bylo to též. Žádná z těch sond nezaznamenala maximum. Proto Odysseus, tadyhle ten pík pokračuje někam vzhůru, ty přístroje nejsou kalibrovány na takhle obrovský přísun energie. Tady se podařilo změřit periodu 5,2 sekundy, což si řeknete, že je divný. Já jsem říkal, ta neutronová hvězda musí mít víc než 200 osáček za sekundu, aby udělala magnetar. Jenomže jakmile ona vygeneruje to silný magnetický pole, tak ji začne okamžitě brzdit. Takže naopak ty magnetary jsou nejpomaleji rotující neutronové hvězdy. To magnetické pole to zbrzdí a ty periody rotační jsou kolem 5 sekund. Dělají se krásné simulace, jak se to brzdí o magnetické pole. A třetí šlupka, poslední zatím, v roce 2004, 50 000 světelných roků daleko, energie uvolněná nejvyšší zatím, 2×10⁻⁹ joule, dokonce o dva řády víc. A to byla taková šlupka, že to viděli nejenom různý sondy, ale i přístroje na Zemi, Very Large Array třeba. A dokonce, jak jste viděli tady to začervenání, já to pustím znova, tak tato šlupka ionizovala ionosféru Země. Tady uvidíme to červený, došlo k ionizaci ionosféry. Buďme rádi, že těch magnetarů je tak málo a že my jsme od nich dostatečně daleko, jo? Protože takováhle děha, kdyby se odehrála v našem těsném okolí, to by bylo hodně špatný pro biosféru. Ale všechny magnetary jsou uklizeny v bezpečné vzdálenosti, takže se nemusíme bát a já vám děkuji za pozornost. Takže pokud máte dotazy, tak ještě počkejte na mikrofon, protože se to nahrává. Té 200-korunové norské bankovce mi ten obrázek připomínal Maxe Plancka. Použili při její výrobě správnou fotografii ty umělci? Ano, použili správnou fotografii, je to skutečně Christian Birkeland. Max Planck vypadá přece jenom trošku jinak. Jo. Je to Christian Birkeland. Těch fotografií je velké množství jeho dochovaných. Na Nordkapu jsem nikdy nebyl. Buďte rád. Máme takovej blbou představu. Jestli pozorovat polární záři na Nordkapu, by nebylo dobré právě v době tamní polární noci. Třeba tam mají mrazivo, ale jasnou oblohu. Nebylo by to dobré, jednak protože mám na Nordkap pivku, tak bych to nikomu nedoporučil. Ale druhý důvod je ten, když jste se dívali na ten aurorální ovál, tak to je kroužek, který má maximum na 70. magnetické rovnoběžce.
a ten Nordkap je už příliš na severu. Čili to maximum těch polárních září je jižněji. Není to na Nordkapu, je příliš severně. Dobrý den, já se vrátím k tomu kondenzátoru zemskému. Tady jsme viděli, jak ty blesky to vybíjejí. Který mechanismus to nabíjí? Nabíjí to, ten mechanismus není stoprocentně známý, ale ten, který se běžně píše v učebnicích, je, že v tom bouřkovém oblaku jsou jednak krystalky ledu a jednak vodní kapičky. A oboje, jak se tře o sebe, tak vlastně vytváří elektrický náboj a potom to, že se to diferencuje, to je dáno gravitací, že ty krystalky ledu jdou jinam než ty vodní kapičky. Ten mechanismus má jednu trhlinu, protože, já nevím, jestli to na tom obrázku bylo, v té spodní části, která je záporně nabitá toho bouřkového oblaku, tam ještě malinká oblast kladně nabitá, které se říká kladné jadérko, a to tenhle ten mechanismus nevysvětluje. Takže musíme si přiznat, že detailně mechanismus nabíjení bouřkového oblaku není známý do dneška. Dokonce se dělají takové experimenty, že se do těch bouřkových oblaků pouštějí malinké raketky s přístroji, které vlastně monitorují průběh toho náboje a některé ty nahrávky, ne u všech bouřkových oblaků, u některých bouřkových oblaků ukazují, že jsou tam vlastně vrstvy kladného a záporného náboje, kterými to prolétá, a to už vůbec není vysvětleno. Může to být nějaká vlna, která se tam vytvořila, ale ten mechanismus tedy, to, co se píše v učebnicích, je krystalky ledu, kapičky, které se o sebe třou, ale hlavu do ohně bych za to nedal. Ještě bych měl dotaz těm magnetarům. Tady jsme ukázali tu energetickou bilanci odhadovanou 10 na 39. džoulu. Jak to srovnat s energetickou bilancí při kolizi černých děr? To je taková věc nová. Tam se to vyjadřuje v anihilaci sluneční hmotnosti. Tak jsou to ty běžný černý díry, který vlastně splynuly, tak se tam uvolňuje tak dvojnásobek až trojnásobek hmotnosti Slunce. Čili ta energie, která se uvolní do prostoru, jsou tři sluneční hmoty, dejme tomu. No a teď to chci jenom přepočítat na džauly, že jo, přesto E rovná se MC na druh, abychom to mohli porovnat. Bohužel teda jeden ten údaj mám v hmotnostech Slunce a druhý ten údaj mám v džaulech. Či 10 na 39. džaulu je magnetár, tohle to bude větší energie uvolněná, tři sluneční hmoty. Můžeme to ještě tak zkusit přepočítat. Počítáme doma, děkuji. Jo, já to můžu udělat hned, že jo, to je. Tři hmoty sluneční krát C na druhou. 3x, 2x, 10 na 30 kg a C na druhou je krát 9x, 10 na 16 džaulu. 3x 2 je 6x, 9 je 54, ať nežeru 50x, 10 na 16 a 10 46, čili zhruba řádově 10 na 47 džaulu. Je to výrazně víc. Jo. Když pan Birkeland prováděl pokusy s tou svojí komorou, neměl taky zpočátku dost potíží s tím nastavit si tam správné zředění těch plynů? Ono totiž, když se jede s tlakem dolů, tak nejprve tam vidíte jiskry, pak se tam objeví doutnavý výboje a pak vám to zhasne, protože už tam není co excitovat. Určitě máte pravdu, on tu první terelu udělal v roce 1908 a vlastně ty výsledky pak ukazoval až v roce 1910, čili mu trvaly dva dlouhé roky, než vlastně nastavil si ten správný tlak, ten správný tok elektronů, správné magnetické pole, či nebylo to tak, že by postavil terelu a druhý den ukázal, jak vznikají polární záře, byly zatím opravdu roky experimentů. Vy se chtěl ještě zeptat, jestli jsem měl tu tabulku s planetama, proč Venuše nemá magnetické pole? Proč nemá Venuše magnetické pole, nevíme, ale jestli jste si všiml, tam byly dvě planety, že nemají magnetické pole. Byl to Mars a Venuše. U Marsu víme ze sondy Mars Global Surveyor, že ty povrchové šutry v sobě mají vmrznutý magnetický pole. A dokonce je tam vidět přepolovávání, či my bezpečně víme, že Mars kdysi magnetický pole měl, dneska ho nemá.
a že to původní magnetické pole nějakým způsobem zaniklo. U Marsu zaniklo spousta věcí, že jo, zanikly tam vodní toky a tak dál. Dřív prostě měl magnetické pole, zaniklo, máme to zdokumentováno, ale dnes ho nemá. U té Venuše, kdybychom chtěli použít stejnou metodu, tak jsme bezbraní. Venuše má velmi tlustou atmosféru a povrchová teplota je kolem 460 stupňů Celsia. A existuje teplota, která se říká Curieova teplota. Do této teploty tam zůstává magnetický záznam v těch horninách. Nad touto teplotou se ten magnetický záznam přemaže. A u té Venuše jsme bohužel nad tou Curieovou teplotou. Takže nepomůže sledovat povrchové horniny Venuše, neuvidíme tam už nic. Takže my nevíme dneska ani, zda Venuše měla ten osud Marsu, zda dříve třeba magnetické pole měla, není to vyloučené, nějakým způsobem zaniklo, protože zatím z těch povrchových hornin se to nedozvíme. Možná najdeme nějaký jiný mechanismy, jak tohle to detekovat, ale v tuto chvíli jsme odkázáni pouze na ty povrchové horniny a tam ten záznam zůstává na Marsu, na Venuši bohužel není, takže tu historii Venuše nejsme schopni zodpovědně trackovat zpátky. Mě ta otázka napadla s tou Venuší jako slunečního jachtaře. Když se chci dostat od Země sluneční jachtu na Venuši, jak to udělám? Když ten tlak záření jde na druhou stranu, jako mě připadá. Já jsem na ten dotaz vyloženě čekal. Je to naprosto manévrování podobný tomu, jako u klasické plachetnice, kde natáčíte plachty a můžete taky jet proti větru. Vlastně je to velice podobné, ale tady totiž se upravuje rychlost. Že jo? To, zda kolem slunce obíhá sonda na té či jiné dráze, znamená vlastně ponechat tu kruhovou orbitu a zvýšit nebo snížit rychlost tou plachtou. A zvýšíte nebo snížíte rychlost, tak se dostanete blíž nebo dál od slunce. Že není to tak, že byste foukali a letěli od toho. Ne, tečně zvyšujete rychlost anebo brzdíte. A oni to v tom roce 2010, to byli Japonci, to nebyl první pokus těch pokusů, to byl asi pátý pokus, předtím se o to pokoušeli Rusové. Těm jednou to pouštěli z ponorky a ta raketa bouchla už na moři a po druhé se jim podařilo tu plachtu dovíst teda na oběžnou dráhu a tam se jim zamotala, takže se plachetnice nekonala. Japoncům se to podařilo poprvé a oni na té plachtě měli takhle po obvodu několik řad LCD panelů. A ty LCD panely zapínaly nebo vypínaly a tím měnili vlastně odrazivost té plachty a měnili tlak do té plachty, protože tam nemůžou manévrovat, že by ji natáčeli. Takže místo toho, že by ji natáčeli, oni měnili to, jestli ty LCD panely odrážejí nebo neodrážejí to sluneční záření a tím měnili rychlost té sondy. Ale skutečně tedy nemění se to tak, že by se takhle dala plachta a odfouklo to ke slunci, nebo to by nešlo. Dělá se to tak, že vlastně vy měníte tuhle tu tečnou rychlost, buď ji zvýšíte, nebo ji zbrzdíte a tím se dostanete blíž nebo dál. A to všechno postavenou plachtou jde udělat. Tady byl ještě jeden dotaz. Zamišlá Scotta, elektrický vesmír. Ano. Má nějakou oporu ve fyzice ten problém? Nemá. To je jedna z těch knih, o kterých jsem hovořil právě, kde jsem se do toho začetl a na prvních 10 stranách jsem našel tolik fyzikálních chyb, že jsem neměl náladu to číst dál, bohužel. Takže jsem to nedočetl dokonce, je mi líto. Děkuju moc. Petře, ještě jednou díky za krásnou přednášku. Rádo se stalo. Budu se těšit na 30.11., kdy máš. To mám zase. Už jsi mi to potvrdil. Já jednou, až ztratím diář, tak budu všichni nešťastný. Tak jo, tak ještě jednou díky. Právě se stalo. Děkuji.